Tady jsme se seznámili, viď? Ano, pamatuji si to, je konec. Prosím, vezmi místo. Pane vrchní, poprosím, rádi bychom si s paní objednali. Dobrý den, slavíme zde se ženou výročí a rádi bychom se podívali do vašeho jídelního lístku. Ano, vydržte okamžitě. To je pro něj. Dobrá, my si tedy s paní přečteme společně, zatím kdybyste nám donesl nějaké pití. Samozřejmě. Tak se člověk načeká.
nakoupit, mladé paní Kytičku. Úplně nevím. A máte jenom tyto žluté? Jenom tyto žluté? Ano. Dostanu 300 korun. Promiňte, mám peněženku v šatně v kabátě. Paní šatnářka vás prosí, že zapomněla, jaký máme lístek, jestli byste jí nebyl schopen ukázat, kde je, prosím vás. Samozřejmě, rád. Děkuju.